Příjemný dobrý večer, dámy a pánové. Já vás tuto chvíli zdravím ze zpravodajské redakce, kde vrcholí přípravy na první televizní deník. I dnes pro vás naši reportéři připravují nejdůležitější informace z domova i ze světa. Uvidíme se v 19 hodin, kdy se vám přihlásím z nového prostředí. Do té doby, naschledanou.